Čus, bus, kaktus, autobus, já jsem Klaudia a vítám vás u dalšího videa. Určitě, no tohle natáčím ráno, takže nevím, jestli to tam dám teď ráno nebo odpoledne. Ale, chvilku počkejte. Dobře, jsem zpátky, ježišmarja, já jsem tam něco pomačkala a... Teď nebudu ukazovat. Ne, prostě, já vám chci... Co je, mamino? Já vám chci jenom říct, že prostě jsou Velikonoce. Máme trávit naše svátky s rodinou a s kamarády a tak. A máme vajíčka, mamka mám. A ještě přijdou kolekníci a ještě máme vajíčka, slepička, kohoutky, tesničky. Oni teda přijdou ti koledníci nás vymrskat a tak. A na petel. A doufám, že vám se toto video taky bude líbit a přeju vám šťastné Velikonoce a svátky, abyste je krásně prožili. A Anička pak taky měla. Čusák!